Krásný den, milí a vážení posluchači, a především potom zdravím samozřejmě vás, dospělé děti z alkoholických nebo z jinak dysfunkčních rodin, protože právě vám je určený tento YouTubeový kanál a veškerá ta témata, která tady s vámi sdílím nebo je nějak více probírám, tak vychází vlastně z mojí soukromé psychologické a terapeutické poradenské praxe, kde se právě věnuji lidem nebo dospělým, kteří vůbec neměli snadné dětství. Naopak hovoříme o ukradeném nebo dysfunkčním, to znamená nefungujícím dětstvím. A je vlastně tak jako v zásadě jedno, jestli šlo o psychický nátlak, ignorování, vydírání, nucení k tomu vlastně o problémech nemluvit, lhaní nebo nějaké třeba fyzické násilí, verbální agrese, psychiatrické nějaké poruchy rodičů, drogy anebo alkoholismus jako takový. Dneska bych s vámi chtěla probrat téma mozkové mlhy neboli brain fog. Co to je, jak se to projevuje, jak si s tím poradit, koho se to týká, jaké jsou možnosti. Pojďme tedy na to. Mozková mlha je vlastně stav, který může potkat úplně každého z nás. Samozřejmě u lidí, kteří mají nějaké traumatické zážitky za sebou, což teda dospělé děti rozhodně jsou, tak je ta šance zase vyšší, že se s tím někdy v životě potýkali nebo se aktuálně potýkají. A tento stav je pro něj typické vlastně takové jako zmatené myšlení, potíže s pozorností, s koncentrací, s tím se vlastně zaměřit na nějakou práci nebo konkrétní úkol. Je to takový, jako můžeme přeložit jako myšlenkový zmatek, jo, nebo mentální chaos. A těch příčin je mnoho. Já se za chvilku s vámi dotknu těch mnoha teda nejhlavnějších příčin, které jsou k tomu uváděny. A stejně tak ty projevy mohou být vlastně různé. Zase to záleží člověk od člověka. A v podstatě, když teda ten pojem zastřeším, tak je to taková duševní vyčerpanost nebo duševní únava, stejně jako tělo má svoji nějakou omezenou kapacitu, energie má svoji kapacitu, pozornost je o kapacitě také vlastně a v průběhu dne se nějak různě mění. Tak i ten mozek se může vlastně unavit, vyšťavit a potom samozřejmě nefunguje tak, jak by měl, nefunguje správně a už vůbec ne třeba efektivně. Což je samozřejmě problém, jak třeba v pracovní oblasti, kde je potřeba odvádět vlastně nějaký výkon, tak ale i v té osobní, protože práce na vztahu je taky práce, práce na sobě je taky práce. Jo? Takže vlastně málo kdy se dá říct, že bychom jako vůbec nepotřebovali tu hlavu nebo ten mozek k nějaké činnosti nebo aktivitě. Zdůrazním ještě, že nejde o onemocnění jako takové. Může to být teda vedlejší efekt nebo související vlastně rys s nějakou jinou vlastně formou onemocnění. Například se špatnou činností vlastně organismu celkově. Může to být přidružení k různým vlastně psychiatrickým onemocněním a diagnózám. Takže většinou je to právě taková kognitivní dysfunkce, tomu říkáme takzvaně, která souvisí právě s jinou nemocí nebo i s tím, že jsme opravdu celkově vyčerpáni, že ten organismus je vlastně hodně na dně a na konci se silama. Pojďme tedy k těm příčinám, když jsme si tak jako definovali, co to zhruba je a jak to může vypadat. Pojďme si říct teda, kdy se to může dít nebo kdy je vysoká šance, že nás to může postihnout. Samozřejmě je to obecně velmi jako nepříjemný stav, velmi nepříjemně prožívaný. Jo, někdo určitě nestojí o něco takového. Je to opravdu takové jako vejít vlastně. Často klienti popisují jako do lesa, kde je tma, do temného lesa, bez světla, bez nějaké baterky, bez třeba čelovky, jo, bez nějakých navigací. Je to pocit, jako když je člověk jako úplně mimo nebo ztracený a ještě ho jako obestoupí taková jako strašidelná mlha, opravdu jak z nějakého jako hororu. A to je samozřejmě velmi svazující a paralyzující. Takže ještě možná vypíchnu pár teda příznaků, než přejdu přímo k těm příčinám, proč se to děje. Ty příznaky mohou vypadat i jako ztráta paměti. Jo, většinou jde o potíže s krátkodobou pamětí, to znamená s tím, co včera jsem dělal, s kým jsem mluvil, jestli jsem splnil úkol nebo ne. Může to vlastně vnést chaos do toho našeho každodenního režimu tím, že hodně zapomíná ten člověk. Může vlastně
být pro ně obtížné jakoby skočit z jednoho tématu nebo z jedné aktivity na jinou, z jedné myšlenky na druhou a tak dále, popsat třeba konkrétně nějaké pocity, problémy. To stěžuje samozřejmě komunikaci a kontakt i v mezilidských interakcích, tedy s druhými lidmi. Zmatené myšlení, to už jsem říkala. Jo, je to takový pocit, jako kdyby se všechny myšlenky zamotaly do nějakého jednoho nepřehledného chuchvalce a to zase komplikuje se soustředit na jednu věc, jeden bod, jednu nějakou techniku a tak dále. Omezená pozornost nebo koncentrace, zaměření té pozornosti, tak tam samozřejmě ta pozornost je těžko udržitelná, nemůžu se soustředit na úkoly, povinnosti a vlastně ani jako si užít nějaké radosti. No a samozřejmě je to celé provázené takovou jakoby ospalostí, únavou. Spousta lidí to přirovnává ke stavu mírné opilosti, nebo jako kdyby vás někdo praštil něčím po hlavě, nebo vy jste si někde dali jo, vo futra, nebo v lese prostě vo nějakou větev do hlavy, tak je to taková jako takové zmatení a to zase stěžuje nějaký výkon v každodenním režimu. Příčiny už se samozřejmě nabízí, tak trauma určitě je jedno z hodně silných jako predispozic k tomu, když se objeví ta mozková mlha ještě k tomu. Dále je to dlouhodobý chronický stres, většinou, který ten člověk neřeší, nebo takové ty věci, co se naštosují a my máme stejně tendenci jako odkládat nějaká řešení. Nedostatečný nebo nekvalitní spánek. Jo, není to jenom o počtu hodin, ale zároveň i o té kvalitě. Jestli ten člověk hrozně dlouho usíná, nebo se zbudí ve 4 ráno, v 5 ráno a už nezabere. Každý den, jo, nehledě na to, jestli je víkend, pracovní den, jestli musí vstávat nebo ne. Nebo se budí co půl hodiny, co hodinu. Jo, tak samozřejmě ten přerušovaný spánek není až taková regenerace pro tělo, ani pro ten mozek, pro tu mysl. Nějaké přetížení, jo, přehlcení, zahlcení úkoly, často teda overthinking, taková ta pračka v hlavě, kde nám ten mozek pořád šrotuje ve dne, v noci, jo, tak samozřejmě to už nabízí i nějaké vyhoření, jo, o kterém tady často ve videích mluvím. Nulové koníčky zájmy, jo, žádný čas pro sebe nebo minimální. S tím souvisejí teda témata, jako je opomíjení, zanedbávání sebe, nerespektování svých potřeb, nějaká frustrace nebo deprivace dokonce plynoucí z toho, že ty potřeby nějak jako neregistrujeme nebo nenaplňujeme pravidelně. A samozřejmě také jsou tam i kromě těch příčin somatických, to znamená tělesných, které jsem říkala, že to může souviset s různými onemocněními, tak toto jsou právě i z řad jako psychologických teda příčin nebo psychických. Co se týče těch tělesných, tak tam vlastně to vyloučí až lékař, doktor, prostě odborník, nějaký specialista, jestli je tam ještě problém s nějakou jinou diagnózou tělesnou nebo ne. Každopádně, jak jsem říkala, hlavním faktorem je tady stres, různé jako úzkosti, deprese, to je často velmi podpořené tou mozkovou mlhou a jedno vlastně podpoří to druhé, bohužel teda negativně. Můžeme sem zahrnout určitě faktor nesprávné jako výživy, celkově teda životního stylu, což je právě absence pohybu, zájmu, času pro sebe, neřešení nějakých minulých teda bolestí, absence vitamínů a tak dále, které zase mohou jako upravovat to, jak fungujeme. No a samozřejmě i nějaké jako léky mohou způsobit takové jako zmatení, nějaké autoimunitní onemocnění a tak dále. Jo? Čili těch příčin je vlastně strašně moc. Já už bych se teď teda přesunula, co s tím, byť ono to jako přesně vychází přesně z těch jako příčin, které jsem tady zmínila. Nicméně určitě v první řadě se přikláním a přimlouvám za to, abyste pátrali po důvodu, po spouštěči, podnětu nebo tom původu. Jo, proč vůbec se u vás ta mozková mlha nebo u vašeho blízkého objevila? Čím to je? Kdy je to nejsilnější? Kdy se to objevilo poprvé? Jak dlouho to trvá? Co na to funguje, co pomáhá a co třeba naopak to může zhoršit. Jo? Ale bude dobré určit, jestli to teda vychází z tělesné roviny, psychické anebo psychosomatické. To znamená, že obě roviny už se nějak podílí. Nějaký teda. Neurolog může odhalit neurologický problém. Neurolog teda se zabývá nervovou soustavou člověka, mozkem. Takže pokud máte podezření na spíše tu tělesnou příčinu, doporučuji vyhledat lékaře. Dá se začít praktickým lékařem, který vás nasměruje na psychiatrii, na neurologii a tak dále. Jo? Na nějakého psychologa, který pracuje s kognitivními onemocněními. V případě takzvaného psychogenního spouštěče nebo podnětu,
To znamená, jako psychické příčiny je potřeba se vracet k sobě vždycky. Jo, pracovat na sobě, podívat se dovnitř, jak se mám, jo, co teda nějak jako zanedbávám dlouhodobě, krátkodobě, co s tím. Takže tady to bude práce s vnitřním dítětem a to už je ta parketa moje, kde teda vlastně s klienty se ptám, jak se má ten vnitřní svět, jak to tam vypadá, co se tam děje. Jo. Analyzujeme, v jaké životní situaci, fázi, období je ten člověk, co jsou spouštěči toho stresu, jaké to má dopady, kde už je to hodně přes hranice, jo, a kde ještě je teda čas tomu nějak preventivně zamezit, předejít nějakému zhoršení. Jo. Takže určitě já s klienty pracuji na zpracovávání emocí, ventilování příběhů a nějakých jako traumatických vzpomínek. Pracujeme se stresem, učíme se ho zvládat, redukovat či případně úplně eliminovat. Nacvičujeme krizové stresové strategie a reakce. Není to jenom útěk, útok, paralýza, ale je mnoho vlastně reakcí, které můžeme využít. Dávám s klienty do pořádku ten režim každodenní. Od spánku přes jídlo, po nějaké meditace, relaxace. Krásně nám tady funguje mindfulness, přístup a různé techniky z něj. Pracujeme na rovnováze v tom životě, na work-life balance, jo, na tom vlastně práce, osobní život, rodinný život, čistě osobní život, můj. Ten odpočinek, aktivní, pasivní. Samozřejmě i velmi efektivní cestou, jak řešit buď už to, že se to děje, nebo předcházet problémům, nebo přijít na to, co teď můžu pro sebe udělat, je pravidelná terapie, poradenství, návštěva teda nejenom lékaře, ale i toho lékaře duše nebo mysli, a to je teda psycholog, terapeut, psychoterapeut. Jak teda sami i můžete zkoušet vlastně jako bez odborníků, které ale opravdu vřele doporučuji jako vyhledat, protože tady to, když se zanedbá, tahle fáze, já sama tam svoje klienty často směřu k lékaři, tak může se to opravdu horšit velmi. Jo, může to gradovat a může to dojít do stavu, kdy pak jsou lidi jako na neschopence dlouhodobě nebo dokonce dostanou vyhazov z té práce, protože to neřeší, neřeší. Jo, hrajou si tak trošku na hrdiny a pak někde jako odpadnou. Vlastně v té práci mám i klienty, kteří říkají, že v práci je podezřívali, že jako chlastaj, jo, že jsou alkoholiky a oni přitom měli v uvozovkách jenom tady tu mozkovou mlhu z důsledku dlouhodobého přetížení následného vyčerpání. Jo, ale pro to okolí je to taky jako špatně čitelný. Jo, jako ono neví, co se teda ve vás děje. Takže vy jste zodpovědní za to se o sebe postarat. Proto, aby ten mozek zase mohl fungovat správně, tak to opravdu nebude jedna věc. Budou to tak nějak komplexně, postupně všechny, které jsem tady zmínila doteď. Kvalitní odpočinek, dobrý spánek, pestrá strava, vyvážená, pravidelný teda pohyb, jo, nějaká fyzická aktivita. To všechno je základ obecně správného duševního zdraví a také velmi důležité psychohygieny pro každého člověka. Dospělé dítě, dospělého z funkční rodiny, dospívajícího člověka, staršího člověka, jo, to je vlastně jedno. Zároveň se opravdu nebát si říct o pomoc, jo, odborníkům, lékařům, specialistům, psychologům, terapeutům. Jsme tady pro vás. Jo. Já určitě vždycky na závěr každého videa říkám, že ať už máte nějaké dotazy, starosti, potřebujete něco probrat, nebo se chcete jenom ujistit, co se děje, zkusit to vlastně nějak jako zarámovat, dát tomu nějaký rámec, nebo si potřebujete utřídit myšlenky, nebo prostě tak jenom jako vypustit, jo, co se ve vás teď zrovna děje, jo, nebo slyšet něčí nezaujatý názor, tak jsem tady samozřejmě pro vás, jsem tady na mailu přes kontaktní formulář. Pojďte si dohodnout konzultaci, setkání, může být jednou, můžou být dvě, tři, čtyři, jo, ale ta moje zkušenost je, že čím dřív to samozřejmě začnete řešit, tak tím lépe. To obecně platí jako u psychických problémů, stejně tak u fyzických. Samozřejmě čím déle i ta myšlenková mlha bude trvat, tím jako nepřehlednější se stane ten terén a tím hůře se budete v tom vy jako nacházet, tím hůře se v tom budete cítit a to řešení se jakoby samozřejmě vzdaluje. Opět to moje poselství závěrem, budiš teda pozitivní v té naději, že to řešit lze. Jo, není to fatální konec, není to jako krize, ze které se nejde dostat, ale jo, chce to jít do akce, bude to vyžadovat vaše odhodlání, vůli, trpělivost, čas, jo, tu angažovanost prostě v tom. Hodně mých klientů už jsou buď zvyklí na sobě právě nějak pracovat, takže tady to se jako redukuje tyhle ty stavy,
A nebo už vědí, jak jim předcházet, a když už přijdou nějaké začátky, tak to i poznají a umí si s tím lépe poradit. Přesto je fajn mít tu oporu a přesto není vůbec nic špatného na tom se cítit jako ztracený, zmatený a říct si o tu pomoc. Horší je dělat, že nic, jo, nebo si říkat, tak nějak to jako samo vyšumí. Nevyšumí. Jo, v drtivé většině ne. Takže zažila jsem i klienty, kteří opravdu to odsouvali a přišli, až když to bylo opravdu hodně špatný, psychicky, fyzicky, dostali vyhazov z práce, rozvedli se, rozešla se s nima partnerka, partner a tak dále. Jo. Ještě úplně závěrem samozřejmě zdůrazním, že jakékoliv jako obtíže, posttraumatická stresová reakce nebo porucha, neřešené jako hraniční poruchy osobnosti, jiné poruchy, deprese, úzkosti a samozřejmě i ta nepříjemná myšlenková mlha, brain fog, je nebezpečný stav pro vás, ale samozřejmě tím můžete ohrozit i své blízké, své děti, partnery, přátelé, kolegy, kolegyně. Jo, jako bez té pozornosti, která utváří tu naši každodenní realitu, jo, tak představa, že jste třeba řidič z povolání a máte myšlenkovou mlhu, nic moc, jo, ale to se týká taky bych svoji práci jako s klienty, kde se jako bavíme, mám jim jako hodně naslouchat, potřebuji je vnímat, tak by to prostě nešlo, jo. Jo, prodavačka v obchodě, tak taky by to vlastně nešlo, jo. Neumím si představit jako povolání nebo roli třeba rodiče, partnera, partnerky, jo, jak by to vlastně šlo bez pozornosti, bez odpočinku, v totálním vyčerpání, pod chronickým stresem. Jo. Takže myslete i vlastně na to bezpečí pro sebe, pro druhé, pro své blízké. A samozřejmě nejlepší motivací je dělat to i pro své blízké, ale v kombinaci pro sebe, aby mě bylo lépe. Hodně klientů pak chodí a říká, já už jsem tady vlastně, abych se já z toho nezbláznil, nezbláznila, nebo abych já se mohl cítit jako spokojeněji, zdravěji, vyrovnaněji. Jo, takže mozková mlha, krátkodobá, střednědobá, dlouhodobá, není přirozený normální stav. Je to přirozený důsledek špatných rozhodnutí, stresujících období, kdy vlastně jsme neodpočívali, něco zanedbali, nějakou potřebu, hodnotu, smysl ve svém životě, ale to se dá napravit. Jo, takže nečekejte prosím na nějaké opravdu fatální důsledky, bouračka, někoho přejedete, sami sáhnete třeba po návykových látkách, po alkoholu, drogách nebo nelátkových závislostech na internetu, na gambling, jo, na hracích přístrojích, na práci, workoholismus a tak dále. Pojďte si zvolit správnou berličku, která je fungující, zdravá a dlouhodobě udržitelná ve formě terapie, lékaře, nějakých jako léků, které mohou odpomoci. Ale je to pořád lepší volba, než jako sklouznout ještě do další spirály jako nějakých problémů, které fakt nepotřebujete. Tak jo, já myslím, že tohle video bylo zase výživné, záživné. Máte v něm několik vlastně tipů, které spolu souvisí. Definovali jsme si, co to je ta mozková mlha. Dejte klidně do komentářů zase vědět, jestli s tím máte zkušenost u sebe nebo u někoho blízkého. Jak jste se s tím poprali, co fungovalo, nefungovalo. A jsem tu i pro vaše dotazy, pro vaše příběhy, pocity. A i když máte myšlenkovou mlhu, tak věřím, že to záživé nitro lze mít a lze to vlastně dokázat, i když je to někdy hodně náročná dlouhodobá cesta. Mějte se moc krásně, já se na vás budu moc těšit u dalších videí. Naschledanou.